Jsem tátou 4 dětí, mám 3 kluky a 1 holčičku. Takže rozumím potřebám vás, rodičů. Vím, s čím se každý den potýkáte, co řešíte a vím, jak vám pomoci. Vím, jak změnit naší zemi, tak aby se zde dobře vychovávaly děti a aby dobře vychované děti zůstávaly u nás v Čechách a neodcházely pryč. Spolu to dokážeme změnit.